dnešní reportáží vás chceme informovat o již probíhající revitalizaci základní školy. Ta navazuje na revitalizaci mateřské školy, která se uskutečnila v minulém roce. V souvislosti s touto akcí jsme se zeptali starosty městského obvodu inženýra Jaroslava Klučky na několik základních informací. No, jestli si vzpomínáte na náš rozhovor zhruba před rokem, který jsme natáčeli vedle před budovou mateřské školky, tak jsem řekl, že pokud bude všechno podle plánu a pokud nevzniknou nějaké nepředpokládané události, tak zhruba za rok se bude to samé provádět i s budovou naší základní školy. Takže nic mimořádného se nestalo a opravdu celá akce započala tak, jak u budovy z naší mateřské školky. Co všechno tato akce zahrnuje? Tak je to odborně nazvanou revitalizace naší základní školy, ale přeloženo do češtiny je to v podstatě zateplení. Takže celá budova se zatepluje, aby se ušetřila energie, čím už naznačují, že je to v rámci operačního programu Životní prostředí, který je zaměřen i na zateplení budov. Kdo je realizátorem této revitalizace? Tak realizátorem je město Ostrava, které právě reagovalo na základě energetického auditu, který se tu provedl, a podalo žádost na ministerstvo a podařilo se docílit schválení celého toho záměru, takže v konečné fázi 90% nákladů je hrazeno právě z operační výzvy a 10% nákladů hradí magistrát. Když jsme u těch nákladů, tak na kolik finančních prostředků vyjde tato akce? No, samozřejmě základní škola je podstatně větší než naše mateřská školka, takže revitalizace mateřské školky stála něco přes 2 miliony, kdežto tady tato akce je, nebo vítězná firma, která vysoutěžila, vyhrála výběrové řízení, takže je to realizováno asi za 8 milionů. My jsme se, protože v rámci této výzvy je pouze úhrada nákladů na to zateplení, ale domluvili jsme se, požádali jsme magistrát o financování jako dalších věcí, které v rámci té smlouvy nejsou uvedeny, takže podařilo se nám získat prostředky i na vymalování po celé akci a i na nějaké drobnější úpravy elektroinstalace uvnitř budovy. Ohrozí tato akce nějak chod školního roku? Tak ten termín celé akce je dobře a v podstatě citlivě naplánován, takže začal někdy, jak vidíte, asi před týdnem a podle smlouvy s vítěznou firmou by celá akce měla skončit 21. srpna. Takže pokud nevzniknou nějaké nečekané problémy, které se občas můžou u staveb tohoto stáří, a vzhledem tomu, že poslední nějaká rekonstrukce tady proběhla někdy v 80. letech, tak můžou nastat, ale věřme, že nenastanou, takže pokud nebudou nějaké výraznější problémy, takže to 21. srpna by firma měla celou rekonstrukci nebo revitalizaci ukončit a neměl by být ohrožen termín 1. září, kdy jdou děti do školy.